nebo kdy ta záležitost přenesla v problém, tak jsem paní starostku samozřejmě okamžitě informovala. Neinformovala jsem jí v noci, ve čtvrtek, ale informovala jsem jí hned ráno v pátek. A nebo to bylo možná ve středu, ve čtvrtek, ale to je jedno. Prostě to je, každopádně jsem jí prostě informovala okamžitě, jak jsem se o tom problému dozvěděla. Z mé strany prostě platí to, co jsem řekla. Já si myslím, že se o tom paní starostka, minimálně paní starostka měla dozvědět hned v úvodu a že kdyby to bylo řešené jinak, nemuselo to jít až tak do téhle situace. A ohledně toho GDPR jsem ještě chtěla říct, že vlastně tady se jakoby řeší to, že paní učitelka porušila GDPR, vy jste ji přirovnala, nebo paní učitelky k malým dětem. Já jsem měla, mám malé děti, měla jsem ještě menší, pokud jsem měla obavy, že by mohly něco porušit třeba, že si nemůžou hrát s nožem, tak já jsem si tam dala pojistku a děti se k tomu noži nedostaly a nikdy se nepořezaly. A asi je na místě i řešit tohle, jak je možné, že paní učitelky se dostaly vlastně k těm údajům, které neměly být teda viděny těmi paní učitelkami. Já jakoby v tomhle se jich nechci zastávat, myslím, mám teda informaci, že to porušila jako jedna paní učitelka, vy tady jakoby mluvíte, že to vypadá skoro, že jakoby všechny paní učitelky to porušily. Já opravdu nevím, kde je pravda, ale myslím si, že minimálně někde jako v půli, že určitě tu situaci nevidím jako jednostranou. Já jak to tady poslouchám, neměli bychom nechat hlasovat, že bychom tu stížnost zase vzali zpátky? Když to tady takhle posloucháme, že se vlastně nic nestalo? Ne, já... A ten úřad teda, tady se asi nic nestalo. Zvědět. Já bych počkala do zítřka. Jsi reagla teda mě, tak já si myslím, že se stalo, hodně a že je potřeba to vyřešit. To není jako, že se nic nestalo, ale... Ale tady se vyřešilo tou stížností, jestli tomu dobře rozumím. Děkuji, já to nechápu. Jedna část v podstatě toho problému se vyřešila tou stížností, ale ta personální pračka tam prostě zůstává a to budeme prostě ty pohovory nebo rozhovory budeme zítra s paní Karnecovou mít asi celý den. A jak se to bude prezentovat ty výsledky, se budu zeptat a kdy? To jsme se ještě nedohodli, já si myslím, že v tu chvíli určitě to budeme, protože to už je dneska veřejná záležitost, tak to budeme muset zveřejnit. Jak to dopadne, já své rozhodnutí nezměním, já už to, co tady slyším, tak určitě ne. Já se nebudu dělat zbytečně komplikace, nebudu nutit, aby někdo odcházel. Já si myslím, že nemusím dokazovat za těch 19 let a obhajovat svou práci. Děkuji. Já jsem zaslechl takovou úžasnou věc tady. Pravda je někde na půl. Já si nedovedu představit ženskou na půl těhotnou. Možná jsem se nevyjádřila úplně přesně, možná je to směšný, ale paní učitelky mají zcela opačný názor, který tady nezazněl. A kdo poruší pracovní kázeň, tak pravdu nemá a má končit. A kdo poruší? Nikdo jiný. Tak paní ředitelka nějakým způsobem zaujala stanovisko, nějakým způsobem rozhodla. Mě by zajímalo, jak se paní učitelka dostala k těm zakázaným údajům. To asi porušil někdo jiný, nějaké pravidlo zase. Z mého pohledu, jakoby, ano. Já si myslím, že je nutné to prošetřit. A říkala jsem to tady, došlo k tomu, že opravdu jiná zaměstnankyně porušila to stejné pravidlo a dostala výtku také, ale porušila to tím, že tam ty papíry vložila a tím mohlo dojít k tomu, že se k tomu ta jiná paní učitelka dostala. Ano, paní Silvátková. Tak já bych ráda řekla, že tou kolegyní, která tohleto udělala, jsem já. Ale máme skříňku, která je zamykatelná na klíče, mají k tomu přístup jenom kolegyně od nás ze školky a je tam uložený box, na kterém je napsáno pro paní ředitelku. Když se kolegyně dostane do skřínky, do které má samozřejmě přístup, tak jako každá jiná, ať už to je nepedagogický pracovník nebo pedagogický, a vleze do boxu, který je podepsán paní ředitelkou, že to je její část, tak tam nemá co dělat. Mě by ani ve snu nenapadlo, že některá z mých kolegyň dokáže z boxu, který je určený paní ředitelce,
vyndat papíry a tam si přečíst něco o mzdách mých kolegy. A to následně roztroubit a způsobit z toho takovýhle skandál. Nechápu. To je jako kdyby tam paní... Ona mi řekla, ale tam to bylo volně. Nebylo to volně. To je stejně jako kdyby paní ředitelka nechala na stole otevřenou kabelku. A kolegyně řekla, ale ona ji tam měla volně, tak já jsem se podívala, co v ní má. Neexistuje. Neexistuje. Prostě okamžitě takový člověk tam nemá co dělat. Částečně je to moje chyba, přiznávám se. Ale prostě dalo se to tam ráno, paní ředitelka měla do odpoledne přijet, nepřijela. Prostě tak. Děkuju za vysvětlení, nicméně ještě ten problém, jakoby, co uvádí paní učitelky, tak není, jakoby, až nepramení z téhle situace, ale pramení úplně z jiné, to, že říkají, že je tam nedýchatelno, že jsou tam rozeštvány, jakoby, že jsou tam dva tábory a že se jim tam pracuje špatně. To už musí posoudit prostě další, kteří se tím budou zabývat, to my se tady nevyřešíme. Já bych do toho vstoupila, tady ještě se hlásí paní Kábelová a myslím, že už to bude poslední příspěvek. Já zase budu prudit s takovými jako časovými posloupnostmi. Paní starostka se o tom dozvěděla ve čtvrtek, paní Zájedová předpokládám taky. Ale teď nám říká, co říkají paní učitelky. Takže vy jste s nima mluvila v pátek, sobotu, neděli a tak dále. Tak to bylo, ano? Já jsem se o tom dozvěděla, tuším, že v úterý, nebo kdy, nevím, kdy byl zveřejněn ten status na tom váš, na webových stránkách. Vím, že jste zjišťovala telefonní číslo na kolegyni, paní učitelku, že chcete vlastně ta, co už odešla na dohodu a chtěla jste telefonní číslo. Výborné informace. Mám informace, vidíte, jak se to šíří, že paní Zájedová se ptá, že chtěla hledala na kolegyni. Paní Zájedová se vlastně doslechla, že odchází paní učitelka od maminky, kterou jsem potkala na chodníku. Potom jsem si přečetla teda to vaše prohlášení a zajímalo mě, protože jsem měla pocit, že nevím, jestli tady zabíhat do minulosti, ale měla jsem pocit, a už se to řešilo jednou na radě, že další občan tady měl pocit, že když jste řešil nějaký konflikt ve školce, že to z vaší strany nebylo řešeno jako ke sklidnění situace, naopak, že ta situace jako se vyeskalovala, že ten, kdo si stěžoval, byl vlastně jakoby osočen naopak a tak. A já prostě jsem chtěla znát ty informace z vaší strany, jsem ty informace si přičetla, ptala jsem se paní učitelky na její názor, mluvila jsem i s dalšími paní učitelkami, oni pak sami jako se do mě obraceli a já jsem si prostě ty informace zjišťovala. Závěr jsem z toho žádný nevyvodila, já jenom tady říkám, prostě jsou to dvě strany mince a měly by být vyslyšeny obě. Já neříkám tak ani tak, jestli paní učitelky mají pravdu nebo jestli vy máte pravdu. Já prostě ze své osobní zkušenosti jakoby nějakým způsobem čerpám, ale jako já nejsem ten, kdo by tu situaci měl posoudit. Já jenom posuzuji to, že mě mrzí, že se o tom nedozvědělo třeba celé vedení obce, že to nebylo řešeno ke sklidnění situace, naopak to eskalovalo. Já bych do toho není, pokud dovolíte, vstoupila. Já myslím, že už toho víc nyní nepořešíme, že to je na dlouhou debatu. Už se nám navíc blíží 10. hodina, kdy jsme se dohodli, že budeme končit. Myslím si, shrnula bych to tak, že určitě zítra proběhnou další vyšetření a určitě ty výstupy z toho nějaké paní místostarostka s paní Karlačovou tak nějakým způsobem vyvodí a veřejnost budou informovat a tím bych to asi ukončila. Děkuji. Děkuji vám všem, že jste přišli a děkuji.